Čau to lidi, tady je Muršibo 11, nový video, nezapomeňte hrát like a odběr, nic to nestojí a mě to hrozně moc podpoří. Jdeme na video. Ale dneska tu nejsem sám, ale jsem tu s kámošem. Teto neboli Maty. A jdeme hrát. Dneska to není jakože úplně obyčejný video. Takže tak. Můžete v záběru slyšet trošku. Takzvaně je to můj kámoš. Slyšíme se? Halo. Jo, slyšíme. Slyšíš mě? Slyším až moc dobře. Hele. Přijmu ti to? Já. Má level 134, což je dobrý. Dáme... Dáme only knife. Halo? Halo? Nefunguje ani myška. Co to děje? Nefunguje myš. Nefunguje prostě lidi myš. No nic. GG. Prostě mi nefunguje myš. Hej, na čem hraješ? Na počítači. Bohužel teta mě neslyší, ale vy ho můžete slyšet. A mu dám request na 1v1. Ty voky, proč mi to vždycky píše takhle dílně? Nevím, prostě nevím. A doufám, že už mi to teďka bude fungovat. Jo, už mi to funguje. Dobře. Čtyřicet. Zabíku, děláš si srandu. Au. GG. Dneska to je prostě je videoska. Kamarád nemá rád tě slyším taky, co to je? Slyšíš mě? Boris mě slyší. Aby dal na pořídě nové nové. Ty mě slyšíš? Zbakejte mě. Nemůžu. Natáčím. Co to? Au. Seká se mi to. Prostě se mi to seká. Mám špatný internet. Ne. Wow. No nic, prostě můj internet je bad. To nic, no. No je halus. On třeba člověk je spík. Jdeme. Jestli se mi teda pohoda aspoň jednu hru vpěchá. Granátem. Kam do toho, do toho.
Jo? Dobra, ok, Jo, jdeme, teďka. jdeme Jo. taktiku granát jump, jdeme taktiku granát jump, to má. Co ty nedělal? Bro, what the fuck. To je prostě, no nic. Musíme party. A příští video bude takový zajímavější, jakože, Musíme party. jo, ale že příští video bude takový zajímavější kvůli Musíme tomu, party. že, ok, že prostě budeme dělat video s kemeři, rovnou řeknu, jak se to video bude jmenovat, protože na TikToku, na YouTube všem možných prostě jsou různý skemeři. A já jsem prostě pár z nich viděl a nemám si to video, ale vím, že to jsou skemeři. My půjdeme s tím, Takže nebudu říkat proč. ale já si mám taky nahoru party. Jo, prosím tě, říkám teďka. Ale že prostě tě budou prostě to, prostě asi 3 nebo 4 skemeři tam budou, který jsem na TikToku našel a plno jich je na YouTube. Třeba mám YouTuber hra, nebo prostě toho, který mu věřím. Big, tato. Já jdu. A prostě s tím, on má aimbot. Jakože, to bude zajímavý. Zkusíme nejdřív snajperku. Snipásku. To jsem začala mluvit dobře, ok? No, mají snipu všichni. No to není tak zašišovat, ne? Ale... Dostal jsem metku, no tak nic. Oni berou spray. Jo, my vlastně máme teammatea. On mu zatančil elko, jo, tak to nic, no. Tak to berem. Jo, co? Oh. Pojď. Oh, Já mám už můj no nic, bra. Jsme cooked. No míro. Jak mi mohl dát na tom debíle? Na startoverku? Na ten spoluhráč. Co to je za hráče? Jakože právě To je normálně, to víš. ale když použiješ ne. Tohle nehraješ na to, káme. Bro, borci mají granátka. Kámo! No nic, borci mají granáta jump. Nebo ne granáta, ale mají granátomet. Kámo, jsou imbogejoušové. Nemůžeš být toxic ve videu. No? To je, kámo, ale to je spamerský, jakože. Tlačí to dál. Fuck you, nigger, kámo! Pojď se zatančil, velká moje aimbot. Bod všechno, no nic. A pamětaj si to, jakože já nechci nic, ale když jsem šel jedna na telefonu, tak ho podle mě zabil. Kámo, fuck you, nigger, kámo. Protože, no, mobil sniperka je prostě snipa. Budete jenom na dálku, berete riot shield, proti nich nemáme šanci proti vám. Fuck me. Prostě jo, byste se mě posunuli, jo, tak to ne.
Asi, takhle. To jsem se ani nevšiml, tak to jsem se blbě nastavil. Jo je. Invalidula, super. To bude mít třeba 15 minut, no. Ale příští video se bude fakt jmenovat Skemeři. Protože fakt jsem našel 4 až 5 skemerů, nebo kolik, teď nevím. Který prostě... A tady uděláš sobě live stream? Ale... Takzvaně... Co? Tady live stream, please. Ale na TikToku se nedá natáčet. Tady live stream. To je prdele. Tady live stream bez ram. Jo, dám, prosím tě. Ale... Já myslím, že tady to video nebude tak krátký. Já myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Streamuju na TikToku někdy. Ale většinou nechci ani streamuju se jednou, dvakrát. Nemá to cenu za mě na TikToku. TikTok je TikTok. Tradíme na našem privateu. Nejsem skemen. Chci mít průvky. Nechci skemovat, nesnáším to, vím jaký to je. Klidně mě zhejtíte kvůli tomu, zhejtit na mě. Dejte mi hejt do komentářů. Ale až budete mít důkaz, že jsem skemer. Já chci mít jenom průvky, lidi. Až budete mít důkaz, že jsem skemer. Protože podle mě nikdo nebude mít prostě tady, když jo, jen tak prostě mi nebude věřit, chápu. Ale já to budu natáčet. Já až budu mít průvky, tak prostě víte co bude. Oh my god. Oh. Very good. Je mrtvý. Nice. Jo, je GG, no. Ale ty hraju určitě. Já hraju. On má permafrostu. Zase. Ale... Chci mít průvky, no. Chci mít průvky. Hejtěte mě. Chci hejt. Jestli jsem skemer. Tak chci hejt dostat. Jestli jsem skemer, tak chci dostat hejt. Jo? Takzvaně. Jestli to skemuju, tak chci dostat hejt. Nechci! Nesnáším to! Víte, proč prostě jsem na začátku Rivals říkal, že nechci natáčet stýlko? Proto vede k tomu, že lidi mi nebudou důvěřovat v tomhle. Ze stýlka se nedá věřit nikomu, já to sám pocituju. Já nejsem takovej idiot. Když já to sám pocituju. Easy prey, poradc. No dobrý, to video, kde už bychom mohli zakončit. Nezapomeňte dát like a odběr, nic to nestojí a mě to hrozně podpoří. Mějte se, čau.